Ahoj, jmenuji se Hanka a můj 10měsíční nošeneček Vaneska. Rádi bychom se stali novou tváří centra Krakov, protože nakupování v centru Krakov opravdu milujeme. Atmosféra je rodinná a obchody jsou pro nás krásně přehledné. Vždy si dám dole v restauraci výbornou kávu a jdeme s malou nakupovat. Malou se vždy beru na nákupy do ergonomického nosítka s sebou, protože jen tak je malá spokojená a krásně si spolu užíváme nákupy. A můžeme tak utrácet tatínkovi vydělané penízky. Už se těšíme, až malé bude rok a budeme moc vyzkoušet krásnou herničku ve třetím patře. Děkujeme moc za hlasy a mějte se krásně.